Ahoj všichni, vítám vás na našem kanále, samozřejmě u dnešního videa, jako vždycky. Dneska se podíváme na tyhle boty, jsou od společnosti Aku a je to trošku něco jiného, než co standardně známe. Jdeme na to. Boty Pilgrim TSCDS, což je kompletní označení těch bot od společnosti Aku Tactical, byly vyrobeny ve spolupráci se speciálníma silama americké armády. Jsou udělaný tak, aby vyhovovaly standardům pro nošení v opravdu perných dnech, v opravdu velkým teplu, takže jsou udělaný jakoby pro pouštní operace. Moc se mi líbí ta olivová barva, úplně moc bot v této barvě nemáme, což se mi líbí, takže tady to máme vlastně tímhle způsobem vyřešený. Je to zase něco trošku jiného. No a jsou upravený tak, aby vyhovovaly nejrůznějším specifikacím, který si povíme tak nějak v průběhu z toho videa. Pojďme se podívat na nějaký základ. Hmotnost je tady velice nízká, je to do 500 gramů, což si myslím, že je super. Hlavní materiál je semiš o tloušťce 1,8 mm a materiál R8000, který je naprosto standardní právě pro společnost Aku Tactical. Ten semiš je samozřejmě udělaný tak, aby nám tu botu chránil, je to pěkně vytvarovaný a na těch místech, kde to určitě být musí. Líbí se mi, že tady máme prakticky jenom dva spoje, jeden tady, druhý na zadní straně nebo na té druhé straně v těch samých místech. Díky tomu je to potom chráněný proti jakýmkoliv protečení nebo samozřejmě i proti nějakému odření, jelikož v tom případě můžeme očekávat, že když tomu bude nějaký ten taktický pohyb, tak se to samozřejmě začne postupně opotřebovávat. Krásný prošití vzadu trojitý, což je první takový standard, který je tady potřeba splnit. Krásně tady udělaný takhle. Zároveň jednoduchý švy tam, kde stačí. Takže tady úplně v pohodě vyřešený tímhle způsobem. Materiál R8000, který jsem tady zmiňoval, je velice prodyšný. Je prodyšný, co se týče vzduchu, ale samozřejmě i co se týče vodních par. Zároveň pochopitelně, jelikož to jsou boty, které slouží pro pouštní operace, tak tady nemáme žádný Gore-Tex, jelikož ten by tady byl naprosto zbytečný. Zbytečně by se v tom pařila noha, pak vám můžou slíst nehty a podobné věci, nic příjemného. Takže tady samozřejmě ten Gore-Tex není, ale je to udělané tak, aby to bylo maximálně prodyšný a zároveň maximálně komfortní a spolehlivý, což je kombinace, která je jako sakra těžká vymyslet. Pojďme se podívat na nějaké další prvky. Máme tady hezký měkčený vstup do toho komínu, kam vlastně budeme dávat tu nohu. Co se týče toho jazyka i co se týče té boty jako takový, takže za mě super. Zároveň vzadu máme očko pro jednodušší nazouvání i sundávání té boty a krásně vytaženou patu až nahoru, aby nám to chránilo tu zadní část nohy. A tady máme takový měkčený prvek, aby se ty boty dobře ohýbaly, aby s námi dobře fungovaly. Šněrování je tady vymyšlený maličko jinak než standardním způsobem. Sice šněrování pěkně od špičky, kulatý tkaníčky, uzavřený průvleky až nahoru, což je super, zároveň se to provlíká vlastně skrz tu kůži. Tady máme potom takový mezistav, který nám vlastně stahuje tu nohu nebo tu botu vůči našemu kotníku. No a když jdeme nahoru, tak zjistíme, že tady není žádná tkanička, není tady možnost udělat kličku. Uvnitř jazyku máme koule kapsu a potom teď vytáhneme zbytek těch tkaniček. Samozřejmě víceméně můžete z toho asi klidně sundat ten mechanismus a používat to normálně, ale myslím si, že to je škoda, jakož tady Aku počítalo s tím, že to bude tímhle tím způsobem využívaný a přímo to bylo ve specifikacích, které museli splnit. Takže tady máme vlastně ten pohyblivý mechanismus, který je spolehlivý, vy si to jenom dotáhnete a potom to zase vrátíte zpátky do té kapsy v tom jazyku. Díky tomu ty boty se prakticky nemají šanci rozdělat, jelikož vám nikde z toho nic nekouká, nikde vám neplandají ty tkaničky, nemusíte řešit, že to musíte obtáčet okolo, zalepovat nic podobného. Zkrátka drží to v tom krásně, což si myslím, že je zase velmi dobrý prvek. Když si ty boty otočíme takhle pěkně tou vnitřní stranou k vám, určitě si všimnete, že tato část je vytažená nahoru. K čemu to asi může být? V okamžiku, kdy se slaňuje například z vrtulníku nebo něco podobného, tak se používá takzvaný fast rope, což je velký silný lano, na kterém se spouštíte dolů a ty boty to musí vydržet. V tomhle případě tedy vytažená ochrana až pěkně takhle nahoru, abyste si tam mohli zapřít tu nohu, aby to vydržely ty boty, ale aby to i vydržela ta noha, abyste byli v tomhle případě chráněni. Samozřejmě i ta část podrážky je tady maličko jiná. To si myslím, že je zase prvek, který je velmi dobrý a jsem rád, že tady něco takového máme ještě v té olivové barvě, jelikož je to něco, co by například mohli využít i naši vojáci. Zároveň, co se mi líbí, tak uvnitř té části najdeme
výstuhu, právě proto je to perforovaný, jelikož je tam taková výstuha, aby to opravdu se dalo zapřít o to lano a aby to nikde nemohlo poškodit tu naší nohu. Takže tady je to opravdu udělané maximálně tak, aby nás to ochránilo, a ta perforace je tam samozřejmě kvůli tomu, aby byla dodržená ta vzdušnost té boty jako takový. Mezipodešev a stélka jsou potom udělaný tak, aby to bylo zároveň pevný, ale pohodlný, což je zase kombinace, která se občas může špatně dodržovat. Co se mi líbí, je tam pochopitelně umístěna Evapina, která je tam kvůli tomu, aby vy jste si mohli naprosto bez problémů s tím skákat, běhat, zkrátka chodit tak, jak potřebujete, a ne všechny vibrace by se vám dostávaly zpátky do kolen, jelikož to je nepříjemný a dlouhodobě to může být i zdraví ohrožující, takže tady je samozřejmě udělaný tak, aby většina těch vibrací nebo podstatná část těch vibrací neprošla přes tu Evapinu a přes tu konstrukci té boty, co se týče té spodní části. Jak jsem tady ukazoval, ta tvrdost, boty jsou pochopitelně tvrdší, na rotaci je skoro neotočíte, standardní chůzy, řekl bych, že to jsou takový Pčka, možná BCčka. Podrážka je potom od Vibramu, asi jak jinak, jelikož společnost Akut Tactical samozřejmě využívá Vibram podrážky, jelikož jsou velice dobrý. Máme tady krásný vzorek udělaný tak zase, aby to podporovalo tu chůzi v tom letním počasí, zkrátka skrz nějaký písek a tak dál. Takže tady to máme udělaný přesně takhle, lehce trakční špička, pata potom udělaná tak, aby to vlastně neklouzalo. Samozřejmě kompletně celá podrážka je udělaná tak, aby neklouzala, aby byla odolná a tak, aby to splňovalo všechny standardy, které považuje americká armáda za důležitý, takže věřím, že i pro nás budou taky velice podstatný. Přátelé, tyhle ty boty, co si o nich říct, normální nošení, nevidím v tom problém, můžete to používat na nějakou lehčí turistiku naprosto bez problému. Boty jsou to pohodlný, samozřejmě díky tyhle vrstvě tady budou možná maličko něco jiného, než na co jste zvyklí, ale věřím, že to není vůbec žádný problém. Zároveň, co se týče kvality, tak je to Akut Tactical, krásný rovný švy, nikde žádný vyblitý lepidlo, nic podobného, takže s těm botám bych určitě svoje nohy svěřil. Děkuju moc za vaši pozornost, děkuju moc, že jste tady s náma, mějte se krásně, kdyby vás zaujaly ty boty, jako vždycky, odkaz dole v popisku videa. Takže někdy příště, ahoj.